Jsem Billy Fogg, všem známý, mám dobrodružné plány, dlouhou cestu chystám. Mám pověst gentlemana, můj život, to je změna, důkaz hned vám dám. Už mě znáš, jsem Barnabáš. Já Chico, šampion. Malá Romiko jsem já, vždy půvabná a líbezná. S přáteli svými právě nástrahy zvládnem hrabě vítězství, že čeká nás, to vím. Den, ať mou noční či dnem, cíl máme pouze ten, projít zem za 80 dnů, ať vyplní se sen, něž zpátky domů chcem přes Singapur. Svět je kulatý jak míč, stačí najít si klíč a jeho kouzlo pochopíš. Klíčem přátelství je jen, sám máš ho v srdci svém. Klíč přátelství je jen, sám máš ho v srdci svém. Závěrečná epizoda. Konečné rozhodnutí. To jsou vynikající párečky. Málem jsem si snědl prst. Zdálo se mi, že mám takový hlad. Teď si vzpomínám, když jsme včera přijeli, šli jsme spát bez večeře. Kolik je asi hodin? Jak dlouho jsme spali? Řekl bych, že hodně dlouho. Hned to zjistím. To není možné, vždyť už jsou 2 pryč. Pane jo, že jsme toho ale naspali. Barnabáši, dělej, vstáváme. Ano, pane, hned to bude. Chcete to s makarony nebo... Barnabáši, to jsem já, probuď se. Jo, promiň, Chico, kde to jsme? Aha, no jo, v našem domě. Včera jsme přijeli do Londýna a kvůli pár minutám prohrál pan Fogg sázku, že uskuteční cestu kolem světa za 80 dní. Tak. A byl z toho tak smutný, že ani nedal žádné pokyny pro dnešek. Jistě, jak pak by nebyl smutný, vždyť je úplně na mizině. Takže mu nezůstala ani vindra, viď? Správně, víš, pan Fogg měl 40 000 liber a teď, když prohrál, musí zaplatit 20 000, to je z částku, kterou vsadil. Takže není úplně na mizině, ještě mu zbývá polovina. Ne, Chico, ty taky nic nechápeš. Zbytek utratil na cestě kolem světa. Měl s tím velké výdaje, víš? Nějak jsem si nevšiml. Tohle jsou poslední peníze, které mu zbývají, 10 liber. Pane jo, jsme v tom po uši? Chico, nemůžeme tady zůstat a být panu Foggovi na obtíž. Odejdeme a najdeme si práci v cirkusu. Odejít z tohohle domu? Aha. Ne, tak to já naprosto odmítám. Měli jsme tady skvělý domov. A mně se ani trochu nechce zpátky do cirkusu. Nechci, nemám chuť. Chico, mně je z toho taky smutno a taky mám rád pana Fogga a princeznu, ale když tady zůstaneme, budeme panu Foggovi jenom na obtíž a proto si myslím, že nejlepší řešení bude odejít a to beze slova. Chico, pochop to, jsme pro něho přítěží. Takhle se mi to líbí. Když se nedá nic jiného dělat. Nedělej hluk, ať nevzbudíš pana Fogga. Ty chceš opravdu odejít bez rozloučení? Ano, odejdeme beze slova, není to tak smutné. Ty hodiny se zastavily. Musím je natáhnout. Barnabáši, nezapomeň, že ti jdou hodinky o 4 minuty pozdě. To je pravda, díky. No a teď už to bude v pořádku. Prosím tě, víš jistě, že jsi na nic nezapomněl. Jo, na jednu věc. Nechat tady tohle. Jenom to zůstává panu Foggovi, ale aspoň budou mít na pár hodin jídlo. Tak jdeme, Chico. Ano.
tak smutno. Vidíš, panu Foggovi jsme sloužili přesně 80 dní, ale v tomhle domě jsme pobyli pouze 2 dny. No, máš pravdu. Ach jo. Barnabáši. Barnabáši, Co zase, prosím tě, chceš? řekni mi, proč se nerozloučíme s panem Foggem a princeznou Romy. Kdybychom to udělali, byli bychom všichni smutní a bylo by náramně těžké od nich odejít. Třeba by to ani nešlo. Nech toho a přiznej se. Neříkej, Barnabáši, že jsi neuvědomil, že tady celou tu dobu obcházíme dům. Obcházíme dům, to je divné. Nedělej ze sebe hlupáka, mě neoklameš. Máš pravdu, Čiko, promiň. Dobře, půjdeme dovnitř a rozloučíme se. No konečně. Jdeme dovnitř. Počkej. Čiko! Co je zase? Ty jsi to snad rozmyslel? Ne, to ne, ale pochop, musíme se oba trochu upravit. Ta jo. A teď můžeme jít. Jdeme na věc. Zaklepej. Můžeme dál, pane? Ještě jednou. Jste tam, pane? Jdeme dál. To je Vidíš? divné. Vypadá to, že dnes v noci ani neulehl. Pane Foggu! Pane Foggu! Třeba nakonec zmizel z Anglie. To ne! Čiko, poběž! Už letím. Princezno Romy! Okamžik, už jdu. Promiňte, princezno, ale... Něco se muselo stát, nemůžeme nikde najít pana Fogga. Víte určitě, že není doma? Princezno. Díky. Není zač? Romy. Co je s tebou, Čiko? Ale nic. Vždyť to je on? Proč jsi mě neupozornil? Když totiž... To je jedno, pojď se mnou. Pane, Co se děje? byl jste celou tu dobu tady? Můžete mi vysvětlit, co je to s vámi, proč jste nervózní? My jsme vás totiž hledali a nemohli jsme vás najít. Hledali jsme vás v celém domě, protože Čiko a já se s vámi chceme rozloučit. Odcházíme, pane. Ano, Barnabáši. Chápu vás. Cože? Cože? Ještě než odejdete, rád bych vás poprosil o poslední laskavost, jestli proti tomu nic nemáte. Samozřejmě, že ne, pane. Tak dobře, buď tak laskav a řekni princezně Romy, že si s ní přeji mluvit. Ano, pane, hned to bude. Pojď, Čiko. Běžíme. Princezno! Romy. Kde je pan Fogg? No, je v pořádku, je v zahradě, trhá tam nějaké květiny. To jsem ráda. A víte, co nám řekl? Požádal nás, abychom vám vyřídili, že si s vámi přeje mluvit. Se mnou? Pane Foggu, Prosím, abyste mi prominula, že jsem vás pozval do zahrady, ale potřebuji si s vámi promluvit a požádat vás o prominutí, princezno. o prominutí? Ano, protože jsem vás přivezl do Anglie v době, kdy má finanční situace není nejlepší. Ale proč mi žádáte o prominutí? Romy, v době, kdy jsem vás zachránil v Indii před těmi divochy, byl jsem vlastníkem malého jmění. Myslel jsem, že bych vás mohl učinit tady v Anglii šťastnou, že vám budu moci zajistit příjemný život. Mýlil jsem se. Pane Foggu, Teď jsem úplně na mizině a nemohu vám nabídnout nic. na tom přece nezáleží. To já se vám musím omluvit za mnoho věcí. Vy mě?
Ano, příteli. Neuspěl jste při pokusu obět svět za 80 dní kvůli tomu, abyste mě mohl zachránit. Ale Romy... Z toho důvodu jsem já vina, že jste na mizině. Promiňte mi, prosím vás o to. To neříkejte, Romy. Totež by pro vás udělal kdokoliv jiný na mém místě. Nemohl jsem vás ponechat v Indii na pospas těm fanatikům. Pak jsem se do vás... přesvědčil jsem se o tom, že vás musím dovést do Anglie, takže vy na tom nemáte žádnou vinu. Ale pane Fogu... Prosím, nemluvte už o tom. Je třeba myslet na budoucnost. První, co udělám, bude to, že prodám tento dům. Peníze složím na vaše jméno a vy budete moci šťastně žít. Nemůžete zůstat bez prostředků. To nehodlám přijmout. Proč ne? Jsem svobodný a potřebuji k životu velmi málo. Nikdy nebudu souhlasit s tím, abyste prodal svůj dům. Přátelé vám pomohou. Na takové řešení nemůžeme spoléhat, protože já nemám ani přátele, ani nemám příbuzné, kteří by mi mohli pomoci. Máte přece mě. Cože? Nemohu vám pomoci finančně, ale sdílená chudoba se lépe snáší. Proto vám nabízím, že zůstanu po vašem boku jako přítelkyně i jako vaše žena. Chcete si mě vzít? Romy, samozřejmě, že si vás chci vzít, ale v této situaci jsem se neodvážil vás požádat o ruku. Miluji tě z celého srdce, má drahá. Willy. Vezmeme se hned zítra. Sláva! To mám radost. Srdečně vám oběma blahopřeji. Vřelé díky, Barnabáš. Všechno nejlepší, princezno. Velice ti děkuji, Čiko. Ze srdce děkujeme za vaše blahopřání, protože víme, že je upřímné. Zajeďte do Westminsterské katedrály a zeptejte se reverenda Samuela Wilsona, v kolik hodin nás zítra ráno může oddat. Ano, pane, už jdeme. Barnabáši, chci tě ještě o něco požádat. Prosím. Cestou se zastav u žehlířky, ať mi připraví žáket. A zastav se také v květinářství a kup tam kytici pro moji nevěstu. Tady máš peníze. Vezmi si těch 10 liber, Barnabáši. Výborně, pane. Právě jsem vám připravil čaj a nějaké tousty k snídani. Díky, jsi laskav. Moc děkuji, jsi velmi milý. To je beznadějné. Poslyšte, paní, bude vám to ještě dlouho trvat? Ne, už to bude brzy. Jestli vám to bude ještě chvíli trvat, bude se muset pan Fogg ženit ve spodním prádle. Nepřeháněj, prosím tě. Když je to na svatbu, musím si dát na tom pořádně záležet. To je doba. Já bych tu ženskou snad zabil. Utíkej, už je 6:30. Počkej, Barnabáši, počkej. Ale tak on se žení pan Fogg. Ano, rychle, prosím vás. To jo, když jde o svatbu pana Fogga, musím mu připravit něco extra. Mám tu, co potřebujete. Počkejte chvilku, hned se vrátím. Další ženská, která nás nechává čekat, je... Promiňte, že vás obtěžuji, ale potřebuji mluvit s reverendem Wilsonem. Je mi líto, ale pan reverend tu momentálně není. Není tady? Nevíte, v kolik hodin se vrátí? Ne, to netuším, jenom vím, že se vrátí někdy večer. Jestli s ním chcete mluvit, budete muset počkat. S Bohem. Páni, Budeme muset čekat. ta otrava. No. Jo. Už je tu? Vy jste reverend Samuel Wilson? Reverend Wilson? Ano, to jsem já. Naschledanou. Co si přejete? Vidím, že jste velmi netrpěliví. Promiňte, my jsme totiž trošičku nervózní. Posílá nás pan Fogg a prosí vás, jestli byste byl tak laskav a oddal ho, pokud proti tomu nic nemáte. Takže náš samotář Willy Fogg se konečně rozhodl, že se ožení. Vyříte mu mé upřímné blahopřání. Dobře, a kdy má být svatba? Zítra ráno, v pondělí 23. prosince se chce ženit, proto jsme tak netrpěliví. Říkáš zítra? Trochu se pleteš. Zítra není pondělí, zítra je neděle. Neděle 22. prosince. Ale to je vyloučené, při vší úctě myslím, že se mýlíte. Dnes je 22. prosince. Ale kde to žiješ, příteli? Ty se mýlíš. Dnes je sobota 21. prosince. To říkáte vážně, pane? Samozřejmě, že to říkám vážně, mladíku. Já nemám ve zvyku hloupě žertovat.
Ale to je záhada, já to nechápu. Musíme okamžitě upozornit pana Fogga. Musíme okamžitě za ním. Poběž, Čiko. Barnabáši, vždyť si zapomněl na žaket. No jo, na všechno zapomínám. Utíkej, Čiko. Už musíme jít, reverende, velice spěcháme. Už jdu. To jsou ale divní chlapíci. Řekl jsem, abys běžel, ne abys letěl, slyšíš? Nemůžeš jít trochu pomaleji. Promiň, Čiko, ale nemůžeme ztratit ani minutu. Jak dlouho nejdou? To je pravda, co se jim mohlo stát? Určitě je někde nechali čekat. A když tak mluvíme o čase, tak si vzpomínám, že jsem během naší cesty Barnabáše upozorňoval, aby si vždycky posunul hodinky o 4 minuty, a to přesně při každém stupni zeměpisné délky, který právě protínáme. A on to vždycky odmítal. Máš pravdu. Ale protože jsme uskutečnili cestu kolem světa, bude mít teď přesně tolik hodin, kolik je v Londýně, jenže jak to, že ačkoliv hodinky neposunoval, má přesně tolik jako já. No jistě. Neuvědomil jsem si to, protože jsme postupovali k východu vstříc slunci, každý den jsme získávali 4 minuty. Cože? A 4 minuty násobeny 360 stupni je celkem 1440 minut, tedy přesně 24 hodin. Dnes není 22. prosince, nýbrž 21. prosince. Jsi si tím jistý? Pane Foggu, něco neuvěřitelného. Dnes není 22. prosince, ale 21. Ještě pořád máme čas. Je to opravdu tak, milý Barnabáši, právě jsem si to také uvědomil. Sežeň mi prosím tě trošku, než se převléknu. Jistě. Hned to bude, pane. Okamžitě ji seženu. Venku je spousta lidí, vidíte, pánové. Mnozí z nich jsou čtenáři mých novin, kteří vsadili na Willyho Fogga, chudáci nešťastní. Ubožáci. Zkrátka prodají všechno, co vsadili. Co? Dobrá, nepředběhejme událostem, ještě zbývají 3 minuty. Prosím vás, příteli, můžete mi laskavě říct, kdy přijíždí do Londýna vlak z Liverpoolu? Přesně 7:23, pane Sullivane. Kdyby přijel tímhle vlakem, už by tu nějakou chvíli byl. Můj drahý příteli, kdyby byl pan Fogg cestoval tímto vlakem, musel by předtím přijet lodí Čína. Jenomže je tady maličkost. Pokud zmeškal loď, musel také zmeškat vlak a tudíž musel konec konců i prohrát sázku. Jsem s vámi naprosto zajedno. Máte pravdu. Touhle dobou je ještě někde v New Yorku a schání loď, která by ho dopravila do Anglie. Věřte mi, že je mi to nesmírně líto, pánové. Přinesl jsem těch 5000 liber, abych je předal panu Foggovi. Já také. Tady jsou. A mé peníze? Jsou tady. Tady je mých 5000. Takže, pánové, tady je šek, který mi předal. No ne, kam jsem ho jenom mohl dát. A tady je. Konečně si tedy můžeme tento šek na 20 000 liber od pana Fogga rozdělit. To jistě, ale až za minutu. Koči, jeďte, prosím vás, rychleji. V této chvíli mu zbývá půl minuty. Lituji, že s vámi nemohu souhlasit, ale zbývá jen 25 sekund. Zbývá 10 sekund. Co? 9, 8, 7. Jsem vítěz! Dobrý večer, pánové. Ne, to se mi zdá. Pánové, jsem tady, jak jsem vám slíbil. Prosím, abyste mě omluvili, že jsem vás nechal čekat do poslední chvíle. Dokázal to? Bravo.
Vyšlo to tak, jak jsem to propočítal. Skvělé! Vynikající! Bravo, bravo, bravo! Lorde Guinnessy. Je vám dobře, Lorde Guinnessy, neublížil jste si? Cítím se výborně. Pane Sullivane, jak vidíte, splnil jsem své slovo. Teď očekávám, že uznáte mé vítězství. Uznávám, že jste zvítězil, Willy Foggu. Tady jsou mé peníze. Pane jo? Čiko. Co? Čiko, probuď se a dej ty peníze do kufříku. Jistě? Velmi rád. Všechna 20 000 liber. Blahopřeji ti k úspěchu. Jsi bohatý. Jsme oba bohatí, Romy. Jak myslíš, můj drahý? Senzační úspěch. Pan Willy Fogg dokázal objet svět za 80 dní. Rome, to je velice zajímavé. Pan Sullivan, ředitel anglické banky, byl zbaven svého úřadu. Netlačte se, ustupte! No tak! Tak co se tady děje? Netlačte se, to neumíš ty lidi zadržet. Pane Sullivane, kdybyste mi dal nějakou práci, byl bych vám velmi vděčný. Žádnou totiž nemám. Děláš si ze mě legraci, já sám hledám práci. Ach jo, to jsme tedy dopadli. Buďte tak laskaví a netlačte se, nebo vás dám všechny zavřít. Jsi k ničemu, podívej se, co jsi zase udělal! I když ráno zalímec ti z mraku naprší, táhne trocha nepohody, ta tě neskruší. Vždycky zase vyjde slunce, co tě osuší. I když všude je jen bláto, život prostě stojí za to, proto ho kdo v sobě má vzít a pošle jej i do očí tvých. Ať je kolem tebe jen klam, dobrou zprávu pro tebe mám, nikdy na nic nebudeš sám, kamarád vždy pomůže ti rád. Ať je kolem tebe jen klam, dobrou zprávu pro tebe mám, nikdy na nic nebudeš sám, kamarád vždy pomůže